Počkej, Amálku! Já ti to odnesu, ano. Můžu si ho nechat? Ale ho nemi ho vrát. Až mi dáš pusu, tak ti ho vrátím. To zrovna. Aspoň jednu, a třeba za uchlo. Nedám, ani kdyby ses na krámfleky rozkrájil. Počkej. Víš, co seš? Trulant, čulda, předrhdilo. Ale Amálko, já... Nebo z tebe na to tam udělal šaky ohastrovaná. Ty! Safra, safra, ty máš vyřídilku, Amálko. Nevypůjčila jsi jazyk od ještěrky? Kuba, Kubíčku, konečně jsi za mnou našel cestu, že ti to ale trvalo. Už jsem tady odlétala, po tobě pořád ani památky. No jo, když ty jsi vybrala zrovna službu u ševců. A mě se teď ševcovina na dobro zprotivila. A odkdy pak? Vždyť proto ses na ní dal, abys byl pěkně v pohodličku. Od té doby, co po mně můj pan mistr pro nic za nic hodil verpánkem. Vidíš, ještě mám bouli jako bramboru. Pro nic za nic? Ale no tak, jenom že se mu o narozeninách řek nejnovější ševcovskou říkačku. Znáš jí? Ne. Rozhněval se švec. Kuba! Pověc, že obleky kousali. Neměl na ně posady. Udělal jí klec. Na lotroviny na to tě užije. Jo, jo. Nikdy si neber ševce a málku. To jsou známí vzteklíci. No jo, proto jsem se taky vydal do světa. Abych se poohlíd po něčem lepším. A výnosnější. Ty nemáš rozum, Kubo. Přece bys jen tak nenechal řemesla. Víš ty co? Pojď k nám. Náš pan mistr potřebuje pomocníky. A je to kliďa, zdordí se akorát, když máme k obědu couračku a šlejšky. A co pak máte k obědu dneska? Couračku a šlejšky. No, tak to já si radši natrhám hrušky. Ne, ne, Kubo, nejez to! Proč? Já ti něco prozradím. Ale nikomu ani muk. Tahle ta hrušeň nese hrušky u šatky. Kdo je ochutná, tomu narostou hrozitánské uši. Nepovídej. Viděl jsi přece Pepíka. Jak se mistrovi začne zdát, že některý tovariš dobrý dodílá, hned mu mistrová začne vařit škubánky s pracharandou roztlučenou z těchto hrušek. Takovému ušákovi je pak hamba vytáhnout paty z domu, tak se drží pěkně doma za verpánkem. Jako Pepík, co? No, a nemluv mi o něm. Pořád se mi lepí na paty jako ševcovská smůla. Ale ušiska má, že by s nima mohl plácat mouchy. Ale Amálko, pověs mi, je nějaká pomoc od té ušatosti? Je. Kdyby mu některá holka dala pusu z upřímný lásky, tak bude mít uši ohledný jako každý jiný. A že mu ji nedáš? Já? Co pak už si docela zapomněl, co jsi mi napovídal tenkrát, když jsme spolu vykopávali křena, poslouchali pěničku? Ale nezapomněl. Že seš ta nejpěknější líbeznička ze žvrblavý hoty. A nic víc. A kdyby ses pořád tolik nečepejřila, že budeš i nejrostomilejší. A že se se mnou oženíš a že budeme v tvý chaloupce hospodařit. To už ti vyklouzlo z paměti, co? Amálko, nesmíš na mě tolik chvátat. Co jsem řekl, to platí. Ale nejdřív se musím poohlídnout po nějakém štěstí. Pořád se ti neřád přede mnou schovává. Jestli chceš štěstí, Kubičku, toho mám pro nás oba, baděj. Co to je? 7 4 lístku. Ale vždyť jsou sušený. No, sušený. Já ti je dám. Hele, víš co? Dáš mi je, až pro tebe přijedu ve zlatém kočáře. No přece bys nechtěla obyčejného prťáka. Chtěla. Tak Amálko, kde jsi? Co je s tou vodou? Tak utíkej, Amálko, a neboj se, nejdu daleko. Jenom do města za kamarádem Matějem. Někdy zvečera se tu stavím a zahvízdám. Proč by koza netrkala, ona rohy má? Proč by pana neskákala, ona nohy má? Vem kozičku za rožečky, veď jí do chlíva. Vem panenku za ručičky, haj mi do kola. Večeří. Strpeníčko, paní Hostinská právě vytahuje klobásky z kastroulu. Hospoda,
Kde není nic k zakousnutí, je hospoda na pendrek. Náhodou hospoda na Malovánce je vyhlášené místo všech jídloznalců. Tady se nešidí, kamaráde, tady se pečou bažanti. Na nějaké brány na špeku, jako jinde. Jenomže já mám hlad, že bych zdobnul i tu vránu. Dočkáš se něčeho lepšího? Paní Tereska je vyhlášená arcikuchařka. Vůbec je to hotová perla. Když se usmívá, tak si dělají ve tvářích takové dva rozkošné dolíčky. Kubo, víš ty, co mě štve? Že na mě se usmívá jenom o trošičku víc než na ostatní. Já se ti tím dovedu tak užírat. Mě, já nespím celý noci a zdají se mi takový úzkostný sny. To přejde, až se s Tereskou oženíš. Tobě se to lehko řekne. Já když na to jenom pomyslím, tak se ve mě dušička rozklepe, jako kdybych měl bezovou. Je, takový chlapa heká jako meluzína. Jak se tak na tebe, Máťu, koukám, tak se do toho budu muset vložit já. Jak to? Ty? Já tě s paní Tereskou ožením. Kubo, teda Kubo, kdyby se ti to povedlo, tak já tě snad budu celý život na rukou nosit. Je, to by se zdal. Nebo víš co, mohl bys zůstat tady u nás v hospodě. Budeš mi pomáhat čepovat pivo, roznášet všelijaké dobroty. Budeme se tady mít jako v rajské zahradě. Ale dej pokoj, poskakovat kolem nějakých hejhulů. Na to já nejsem. Chci si najít lehkou službu, abych se moc nezapotil. A aby mě grošíky sami skákali do kapsy. Jo, ale tady by si mohl celý den poslouchat Rézinčin smí. Že prý nám tady někdo umírá od hladu. Tereska! No, tak tady pak z vašnostů to je. Tady, tady. Konečně už mi od toho čekání málem povyrostly fousy. Krasavec! Tomu teď budou zajíci v lese závidět. No co na mě tak čubrníte? Jako kdybych byl nějaký kašpárek. Něco se vám urodilo na hlavě, panáčku. A tak se mi zdá, že o tom nevíte. Mně na hlavě. Ale já to takhle nenechám. Já si na vás posvítím, vy cházko čarodějnická loupežnická. Já si teď skočím pro pytel prach a broku a celou tuhle tu hospodu vyhodím do povětří. S vámi, vy grandovando! Je, morcec mazec. Já ale přece takhle nemůžu mezi lidi. A chvál aspoň ustřelím lustr, abyste se na mě pořád takhle nekoukali. Radil ti někdo, aby sjedl moje hrušky u šatky? Tak to bylo to kouzlo. Jo, a buď rád, že jsi jich nezbaštěl víc. Měl bys ušiskáš do stropu. A co já teď budu dělat, když se mě budou chechtat i bažanti? Nenaříkejte, pane Myslivecký. Není takový bolístky, aby na ní léku nebylo. I na tu ušatost se najde. Viď, Kubo? Co pak? Našel by se. Vážně? Jenže co? Já rozumím. Tu máš. Uši zmizí v tu ránu, jakmile dostaneš políbení z upřímné lásky. Máš nějaký děvče? Nemám. Totiž mám. Jenomže ona o tom neví. Jo. Tak tady bude dobrá rada, drahá. Leda, že bys... Já rozumím. Leda, že bych, prosím. Tak. Jsi zaskočil do vsi, co leží za vrchem Šiberáku. No. U Ševcovský chalupy na zahradě zapískáš. A přiběhne sluštička. Vlepí ti pusu, že tě div neporazí. A uši budou pryč, jako když foukneš do peříčka. No, neděláš si ze mě šprťouchlata, proč by mě sluštička vlepila pusu? Ale protože si bude myslet, že to jsem já, Trumbero. No to se ví, že by se s nějakým hašašírou na potkání neubičkovala. Ale musí být tma tmoucí. Ani jedna hvězdička nesmí pomrkávat, aby tě nepoznala, rozumíš? Rozumím, no moc nerozumím, ale já to zkusím. No tak upaluj, abys to stihneš, půjdou Ševcovi na kutě, ale... Ano. To ti říká. Ne, abys tam dlouho ometal. Koukej se hnedka ztratit. Udělám všecko, udělám strojku. Je ten Kuba, ale Filuta. Když to bude doma, budou se všichni prohýbat smích. Termina. Ale poslouchej, příteličku. Přenech mi jednu tu svou hruštičku. To zrovna takovou drahocenost. Kde pak?
Já vyměním nejmíň za pytel zlatoučkýho štěstí. A za jablíčko bys nevyměnil? Za takový padavče, to z úvod, nevyměnil. Jo, a co když je taky kouzelný? Tomu, kdo ochutná, narostou parohy. A co když mě balamutíš? Tak si kousni. Mám jich doma košík. No, když nechceš, nech mě být. Tak počkej. O jednu hrušku snad neschudnu. Však on už se někdo najde, na kom si ho vyzkouší. A třeba ti vynese další pítel štěstí. Třeba. Počkej, je na tu paroha to nějaká medicína? Je. Klobásky stydnou, Kubo! Jen se rozplývají a mají tu nejsprávnější křupavou kurčičku. Kdepak? Nikde si člověk tak nepochutná jako u paní Teresky. No, bych řek. Je. Kam se ztratil ten děda? Už taky rád vědím. Zmizel jako pára nad hrncem. Dneska se tady vůbec dějou samé čáry, máry. No tak nenechte se povízet. Aha, lepa, já už nemůžu. Musíme se přece posilnit na zítřek. Ale no, zítra naše vrchnost, naše princezna slaví narozeniny. A dala vybubnovat, že každý mistr, co má ve městě řemeslo, jí musí přinést vzácnost, která není za peníze ke koupení. Jinak musí zaplatit 10 dukátů pokuty. A teď si tady všichni lámem hlavu, čím princeznu potěším. Co pak tobě, hej, čepičáři? To. No, vystrakáš někde ve skříni kousek brokátu a je to. Ale co já, chudák od černýho řemesla? Ale tady paní Tereska by mohla dát hubičku. No. To taky není za peníze k dostání. Ani za nic. To dám radši pusu Ješkovi. Ale až se najde někdo, kdo tu satori pokrotí, tomu dám na mou duši hubiček celý věrtel. Co, ta už se nás natrápila. A co pak by se nenašel? My to zkusíme, viď, Máťo? My? Ano, Teresko, my té naše princezně, my srazíme k zebínek, to budeš koukat. No na vás jsem to nemyslela, psí Kubo. Ne, aby tě napadlo jít na zámek čarovat s hruškama. Ale kde pak? Na čarování jsem si pořídil parohátko. Neznáš naši vrchnost. Než stačíš mrknout, granátníci tě najdou a strčí do vězení. Nenajdou. Milí podaní, vaše princezna má dnes náladu pokapanou medem a proto se rozhodla odpustit vám daně z klevet, mračení a odmlouvání, kterými to i pořád častujete. Ale abyste si nemysleli, že je tady vrchnost jen tak pro nic za nic, doufáme, že ji uctíte vzácnými dárečky nebo aspoň zlaťáky v hotovosti, neboť v knížecí pokladnici je pravda téměř pusto, že? Ale je to jenom myška její jasnosti. Zkrátka a dobře, koukejte se vytáhnout. Ti, co tady byli před vámi, si zase všechno museli vzít nazpátek. Tak? Co pak jste si troufli, Milánkové, mi přinést za vzácnosti? Co to je? Kohout, princezno. Můj mistrovský kus ani za nic bych ho neprodal. A kokrhá? S dovolením vaší milosti to nekokrhá, ale je z toho nejlepšího plechu. No tak si ho nech, ten svůj mistrovský kus. Co s takovou obludou? A dej si pozor, aby ti neuklofla noc. No si nám pořád jenom samé harampáň. A ještě k tomu nám zatěpou parkety. No. Zapomněl jsi zaplatit, kováři? Nemám. Ale máš. Mám. Ale máš. Jenom jeden. Šup, skáři. Dovoluji si předstoupit před vaši spanilomyslnost.
s malým dárečkem a blahopřáním. Tedy tento skvost není prosím nikde jinde k vidění než u nás, v kredenci. Prosím. Teď je to jenom kus skleněného kamínku. No jo, ale račte ho prosím obrátit, princezno, račte obrátit. No a co je tam? No. Moucha. No to je překvapeníčko, že? Ano, je v něm prosím zapečená zlatokřídlá muška, jako živá, jenom vzlétnou. Koukej, padnou na kolena a poděkovat za naši měkosrdcatost. Jinak bychom tě museli dát vrazit do hladomorny. Ale... Prosím tě. Kdo to jakže viděl nosit na knížecí zámek mouchu? Jako bychom sami nemuseli tu havěť odhánět. No. Ale princezno, nejspanilo myslnější princezno, teď je tak krásná, něžná, vám je podobná. Neodmluvat! Co pak nevíš, že jsme princezna? A že musíme všechno vědět nejlíp? A sip, sip potud. Zaplatit skládky. Ne. Šup, hodináře. Další. Šup. Osmělil jsem se sestrojit strojek, který vyhrává líbeznou muziku. Počkat. Co je to tam za ušatce? Ten vzadu. No, ten nejzdejší milosti. Pojď sem. Kde ses tu vzal? A snad si mi nepřinesl ty svoje uši. Ty ale, Věru, nejsou nikde k mání. To nejsou. Za to ale na dálku slyším, co se kde ve světě šustne. A tak jsem se taky dozvěděl, že vaše veleváženost má zájem o ty nejzvláštnější věci. Dovolil jsem si tudíž darem donést jablíčko. No prosím tě, takových my ale máme plnou zahradu. Ale tohle jablíčko má kouzelnou moc. Kdo ho sní, tomu zmizí všechny vrásky a bradavičky. I kdybych měl ve tváři veletuce. To se ví, vaše šaramantnost to nemá zapotřebí. Vy máte, slečno princezno, kožičku bílou jako alabastr. Jemňoučkou jako bříško od ještěrky, ale jeden nikdy neví, co když se časem něco objeví. No, tak... Tak my přijímáme tvůj dar a můžeš si za to kousnout z našeho narozeninového dortu. Tak, a teď se pochlup ty, hodináři. Máme náladu na trochu muziky. Radši si to odnes, než se rozčílím. No, jestli se rozčílím, tak si mě nepřejte. Mati, musíme zmizet, než to její pan Hotov zmerčí. Však on vás ten smích ve vězení přejde. Pochajte mi patron. Nejmilostivější princezno, stala se taková malá nehoda. Vaší urozenosti ráčili narůst parohy. Ne! No konečně. Málem jsem se tu uhvízdal. Co pak jsem já nějaký Alík, abych přilítla na zahvízdání, nebo co? Ale kde pak? Seš moje beruška, krasonoška a drahoka. Pospíchám k tobě, sotva dechu popadám. Celou cestu se těším, že mi dáš pusu jako z marcipánu. Ani za 4 zlatý zámky ne. Včera jsem ti ji dala, ty ses otočil na podpadku a ufrknul si do lesa. Včera? Ale to jsem nebyl já. Jo, vlastně byl, vidíš, byl. Ale měl jsem nějak moc naspěch. No a vím, vymýšlet zas nějakou čvančarádu, co? Pomalku, dej mi pusu.
Spíš bych tě měla vykrákat za vlasy. To jsem teda nevěděl, že jsi taková lakotilka. To už si docela zapomněla, co jsi mi tenkrát povídala, když jsme okopávali křen. Poslouchali pěničku? Tak už si sundáš tu čepici. Vypadáš mi jako ponocnej. Kdepak, to já nemůžu. Nějak jsem se cestou uhřel a možná bych chytrý. Pomalku, dej mi tu pusu. Nedám. Tak dej mi tu pusu. Ne. Tak dobře. Ale napřed mi slíbíš, že se přestaneš toulat po světě a že se vrátíš k Ševcovině. Je, slibuju. Slibuju všechno na světě, jenom mě pro pána. Já na už tu pusu dej. Kubíčku. Amálko, jaký mám uši? No, trochu zakroucený. Co? Počkej, počkej. A jinak docela obyčejný. Jako každý jiný. Je, tak to já už zase musím běžet. Jak to kam zás? Ale do města. Mám tam nějaké důležité pořízení. A kdy se vrátíš k šercování? Jo, holka, tak to si budu muset nechat projít hlavou, to víš. Ono se o Ševcích všelice říká. Kde jaká mrzutost se na ně svede? No přece znáš ty klevety, ne? Jaké klevety? Ale třeba... třeba, že pijou vodu ze škopičku, co v něm máče jí kůži. Nebo, že šijou začarované boty, aby lidem skákali puchyři a kuří voka. Ty jsi to neslyšela? Ty jsi teda ale podfukář. A ty za zašteřivá válka jsi blblavý hoty. Já radši jdu a až mi zbyde čas, tak... tak se to možná zastaví. O té parohaté princezně, představte si, se vykládá po celém okolí. No patří to. No, nosila nos tak vysoko, že by s ní mohla hvězdy oprašovat. Ano. Ale ušat se pořád hledají. Dokonce prý na něj vypsali odměnu. Jo, jo. Tak to její jasnost ušetří. Ušatec zmizel jako lístek ve větru. Jo, není nad pusu z upřímný lásky. Seš ty ale kus kuliferdy, Kubo. A kde pak jsi tu pusu tak nahodem opatřil? Taky můžu mít nějaké tajemství, ne? No. Ale když už jsme tenhle soudek načali, jestli pak ty si vzpomeneš, co jsi slíbila? Věrte lhubiček tomu, kdo princeznu vytrestá. Slíbila? Ale ty už jsi si je, jak tak koukám, vybral u toho svého tajemství. Ale vždyť tě taky nechci pro sebe. Přinechám je tady Matějovi. Matějovi je dám ze srdce ráda. Však už by je dostal dávno, kdyby si o ně řekl. Kdyby nebyl taková stydlavka. Teresko. Teresko. No, tak to stačí, Márko. Zbytek si nejdřív musí zasloužit. Já si teď doběhnu opatřit medicínu a zítra se vydáme na zámek kurírovat její jasnost. Jo. A to by v tom byl čert, abychom si domů nepřitáhli celou pokladnici. A pořádně na pěku. Tak jdem. Co kam? Ten Arcilotr se ještě ptá. Princezně si přičaroval parohy a tenhle ten ničema ti přitom pomáhal. Co já? Budete do želez a pěkně se pohoupete na šibenici. Ale to jste se ráčili s panstvou. Princeznu očaroval nějaký ušatec. No. Nezapírej. Mistr Čepičář nám všechno řekl na zámku. To je ale proradní. Za Kubo! Pani, ty moci! Co vám udělali? Nechte je být! Tak! Na zámek a tam si dáme ty nejčernější díry. Na tě přejoužití. Co jste vy?
Vy si dovolujete přijít mě na oči. Co vám udělali ti dva, že jste na ně musel žalovat? To takový přivandrovalci, kdo ví odkud. Buďte, paní Teresko, ráda, že jste se jich zbavila. Vždyť by vám za chvíli rozbili hospodu. Utřete si slzičku a mrkněte se, co jsem vám přines. Pěknou kuchařinku, jako jste vy, si našinec, jako jsem já, nebude jinak považovat. Koukejte, odtud mazat, já. Nebo vám v tu ránu rozkulím teboli pejstůl! Jeden, dva, tři, čtvrtý, pátý. Prosím tě, co to počítáš? Ale pavouky, ten sedmý mě co nejdřív spadne na nos. Víš, co se mi na dnešek zdálo? Ne. Že sedím na verpánku a že mi šídlo v rukou hvízdálo 106. Kdyby mě někdo řekl, že se mi bude zdát v osličných pantoflíčkách a dupavých škorních, někdy bych mu to nevěřil. Máťo, co já bych teďka za to dal, kdybych se na tu ševcovskou stoličku mohl zase posadit? To mně se zdá pořád jenom o rézince, jak voní tisícerou vůní. Tak trošku po skopovém na majoránce, trošku po anýzovém cukroví, trošku po prasečích ouškách s muškami. Ale přestaň, mám hlad, že bych chroustali ty pavouky. Kamaráde, až já toho neřáda čepičářského dostanu do rukou, já ho roztrhnu vejpůl. Ať si ten klidně chodí za rezinku, poslouchá její smích a ještě se cpeklová sama s česnekem. Tiše. Ale prosím. Bubnujou. Kšt. Kamaráde, jak takhle bubnujou, tak to budou určitě někoho popravovat. A koho by tak měli po ruce než nás dva? Že by se z ničeho nic vzpomněli na nás. Vždyť už tady trčíme druhý měsíc. Už jdou. Jsme mi to ale smolaři zasmolený. Nesu vám večeří čelátko čarodějnická. Pane Profous, no? Proč je venku tolik rámusu? Ale nejjasnější princezna dává po celém kraji bubnovat, že tomu, kdo ji uzdraví, splní jakékoliv přání. A to se může přihlásit každý? No to se ví, pán stejně jako kmán. Tak jim tam nahoře řekněte, že já princeznu vyléčím. No tobě snad přeskočilo. Dítě nepověsili jenom proto, že princezna dočista stůl domyslněla a že na tebe v tom zmatku zapomněli. Vždyť ty jsi vlastně tý princezniný parohatosti ta nejhlavnější příčina. No právě proto. Vždyť já jsem princezně parohy přičaroval a jenom já je zase můžu odčarovat. Řekněte jim tam nahoře, aby mě pustili na jediný den na svobodu. A budou mít princeznu jako dřív. No, já jim to v kanceláři řeknu. Ale jestli utečeš, nebude to má věc. Máťo! Kolbo! Kamaráde! Zachrání! Pozor. Budeme zas dejchat čerstvý vzduch. Yeah. Já si zítra doběhnu pro čtyři lístky. To je totiž ta jediná a pravá medicína na parhatost. Prosím tě. Aspoň mi to říkal ten děda, co mi dal jablíčko parohátku. Ale kde by si vzal čtyř lístky, venku už jistě fouká ze strništa. Kde? Přece u svý nejmilejší Amálky. Amálko! Amálko! To seš ty? Co tu chceš? Přišel jsem přece za tebou. Mohl jsi tam klidně zůstat. Nemrač se, Amálko. Nemáš tušení, jak se mi po tobě stejskalo. Najednou. Celý dlouhý čas si sem netrefil. Dostal jsem se do velikých šlamastiky. Všechno ti budu vyprávět. Teďka ale strašně potřebuju čtyř lístky. To tvoje sušené štěstí, co nosíš na krku. Aha. Proto si sem přichvátal. Zrovna ti je nedám. A proč ne? Protože seš Kuba Kobatej balvan a kazí svět. Víš, omíjej, když něco chceš. Amálko. Já už budu sekat dobrotu. Budu tě na rukou nosit. Teďka ti na střevíčkách budu zavazovat. Pomýšlení ti udělám, no.
Já si s těmi čtyřlístky odskočím jenom do města a rychle se k tobě vrátím. To znám. A hned potom si vystrojíme veselku. Chceš? Nechci. Veselka nebude ani potom, ani nikdy. Až se budu chtít vdávat, vezmu si Pepíka. Ale vždyť tě ušaté. Tak si, dám mu pusu a budu jako každý jiný. A Málko, měj se mnou štykování. Jestli přece nemohla udělat. Ty nevíš, že tamhle za rohem na mě číhá 10 granátníků a 4 kaprálové. Jestli mi ty čtyřlístky nedáš, tak se na mou duši už nikdy neuvidíme. Tak si je vem. A jdi si třeba do Paňous. A Málko! Vždyť já tě mám opravdu rád. Já bych tomu šibeničníkovi nevěřil jasnosti. Šoupněte ho zpátky do vězení. No, tak šoupneme. Nebo ne, radši nešoupneme. A tady radši zůstane, jo. A co kdybychom nejdřív vyzkoušeli strouhanou cibuli s medem, rozmíchanou zdrceným vrabčím ocáskem? Taková mast prý vyléčí všechno na světě. Jo. No jo. Jenomže my už jsme to zkoušeli. Tohle jsme ne... Zkoušeli. Ano, pravda, no. Tohle to jsme zkoušeli, ano. Já jsem z těch medikamentů takový načisto popletený. No, já být její milostí, já bych si ty parohy nechala. Oni jsou takové vznešené. A my bychom z nich mohli udělat novou módu. Ne, to já nechci. Nebojte se, princezno, a spolkněte to. Po mých kouzelných bylinkách zmizí parohy, jako když foukneš do peříčka. Jinak ať se zas třeba propadnu mezi myši a pavouky, co jich má vaše jasnost, plný sklep. No, tak já nevím, mám. Nebo nemám. Jen do toho. Jo. Nestalo se mi nic. Nic. Parohy drží jako přižité. Je to podvodník jasnosti. Princezno, musíte sníst všechno až do poslední špetky. No, tak, za maminku. Jsou tam ještě? Nic. Nic. Parohy její jasnosti ráčili zmizet. Ten lotřík je odčarován. Ne. Je to pravda? Nebo se mi to jenom zdá? No, je to pravda. A sluší mi to ještě mnohem víc než dřív. Máme z toho velikou radost. A děkujeme ti, chasníku. Ale to byla maličkost, slečno princezno. Splníme ti za to jakékoliv přání. Jistě nějaké máš. Je, víc jak Bůh tě má. Tak nejdřív ze všeho bych si přál, abyste pustili mého kamaráda Matěje. Doteďka sedí nevinně ve vězení. Ale s radostí. Je, a potom bych si ještě přál. Počkat. Je jasno, splnila, co slíbila. O žádném dalším přání nebyla žádná řeč. Koukej, mazat uličníku, než ti proženeme perka. Ale pane hofmistře, neč taková příkrost. V jasnosti, já bych si jenom ráčil připodotknout, že naši pokoji... Prokázal nám služby, které nejsou dukáty k zaplacení. A zaslouží si, aby si odtud odnesl nějakou odměnu. A proto mu na věčnou památku darujeme naše nejvzácnější královské parohy. Smím dál. Jen pojďte. Už se nehněváte. Svět stejně nebude lepší, tak co bych se na něj pořád mračila? To je svatá pravda, paní Teresko. A vám to nejvíc sluší, když se usmíváte. To je vůně, jako o posvícení. Snad nečekáte nějaké hosty. Ale kde pak hosty?
Jsem jako kůl v plotě, nikdo mě slovíčkem nepotěší. On by se někdo našel a byla by to pro něj čest. To je vůně. Přímo sedmi ho mám na... Jsem to ale nedovtipa. Vemte si. Děkuji. Od rána tady stojím pod okny vaší kuchyně a polikám tu vůni. Ta musí zatáhat za nos každýho. Nenechte si pobízet, pane sousede. Pendoličku za nožečky vetí do tléva. Vem panenku za ručičky hají. A já přece jenom budu mít hosty. No? Jestli pak víte, kdo vchází do domu. Můj šenkovní Matěj a jeho kamarád Kuba, snad si na ně vzpomínáte. Asi je pustili z vězení. Z vězení? Už je to tak. Není možný. To bych raději šel. Však. Nemohl bych se tu někde schovat. Schovejte se. Tamhle do sudu. Ano, do sudu. Až zajdeme do kuchyňky, můžete utíkat domů. Víte, za ta ženuška, paní Teresko vás se svíčkou pohledal. Skrčte se. Ani muk. Ani muk. Budu stichat jako nemluvňa, jako rybička. Je doma! Teresko je doma! Teresko! Málem jsem se tady po vás uzdychala. Jak jste se dostali ven? Překousali jsme mříže, přeprali 7 granátníků a svázali profousa. Snad jste neutekli. Kdepak? To tady Kuba princeznu vykurírovala, mě z vězení zachránil. To si hodný, Kubo, že jsi nenechal kamaráda v nouzi. No. Za to bys měl dostat metálí jako kolo od vozu. Ale nemohl jsem ho tam nechat přece sedět. Když jsem slíbil, že ho ožením. No. A smím se zeptat s kým? No. No přece. S tebou, Teresko. Ajeje, to je novina. To abych šla zadělat na svatební koláč. Teresko, já mám takovou radost. Já bych se to obejmul celý svět. Snad kdyby se tady objevil ten voškrna čepičářský. Já bych ho snad obejmul taky. Já! Dobrý den, pán. Ale, to je mi krasavec. Když je to tak, já bych raději šel. Já! Prosím. Děkuji. Vám taky, paní Teresko, děkuji za bufty. A za hezký posezení. Jak jsi tohle dokázala? No, v té mošničce, co jsi mi tady nechal, zbyly ještě 3 hrušky u šatky. Nadělala jsem z nich povidla, přidala skořici a hřebíček, aby to lahodilo nosu. A tu buchtovou vůni jsem pouštěla okýnkem ven. No a vidíte? Pan soused se nachytal. Ten se ale naběhá, než se žene upřímnou hubičku. Patří mu to prospěcháři. Teresko. Teď by to chtělo něco na zub. Jak tak na vás koukám, na zámku jste pořádně vyhládli, co? To teda vyhládli. Jako bych to tušila. V troubě voní pečeně. A na stole mám buchty. Jo, ale ne s povidlama. Ne, s mákem. Já Terese pomůžu. No, co pak se tváříš jako podivou, Skubo? Kde se to najednou bereš? Chodíš jako duch? Ale přišel jsem se podívat, co ti vyneslo parohátko. Parohy, dědo. Jenom parohy. Co dřív patřili nějakému knížecímu milost pánovi. Zkrátka, pořád se mi lepí na paty smůlovatá smůla. To bude asi tím, že seš moc velký chytrolín, ty. Princeznu jsem vytrestal k povyražení celého města. Matěj, ten bude mojí zásluhou slavit veselku. A jenom já jsem ostrouhal mrtvičku. A co Amálka? To už mi taky nechce. Styděl bych se jich zahvízdat pod oknem. Aha. Tak na princeznu si stroufal. A Amálce se bojíš na oči? Zachránila mě a já jsem ji ani nepoděkoval. A nic se mi za to nedal.
A dát už stejně nemůžu. Něco bys přece jenom mohl dát. Štěstí. Ale vždyť vám říkám celou dobu, že žádné nemám. Vidíš? A zrovna štěstí je to jediný, co můžeme dát druhým. I když se nám zdá, že ho sami nemáme. Tak už je to na tom světě, Kubíčku, zařízený. Ale... dědečku... A Málko, já jsem ti přišel říct, že na těch klevetách o ševcích není ani drobítek pravdy. Ševci jsou náhodou vážené a úctyhodné osoby. Já se už nemůžu dočkat, abych ušil ty nejhezčí střevíčky, co kdy chodili po lhotě. Pro tebe. A Málko. Dala si pusu Pepikovi? Dala. A slezli mu uši? Slezli. Jo. Tak to bude asi tím, že to nebylo z upřímné lásky. No, však se jí taky jednou dočká. Jo, láska. Tak je jenom dětka. A když ji člověk potká, tak by ji neměl pouštět z náručí. Já zkrátka přišel jsem se tě zeptat, a Málko, šlo by si se mnou zas vykopávat křen a poslouchat pěničku. To budeme muset počkat do jara. Ale nic nemusíme. Den teď ne. Chceš? Chci. A Málko. Proč by koza netrkala, ona rohy má? Proč by pana neskákala, ona nohy má? Vem kozičku za rožečky, veď jí do chlíva. Vem panenku za ručičky, hajde do kola.